Nepouští mi moje video, nepouští mi moje video. Já vím, že dokážu mluvit jako hodně slušně. Ty natáčíš video. Mám škytavku jako, Jandro. A za tu škytavku, Jandro, můžeš ty, protože já, víš, že jsem slabší na srdce. Co jsem se minulé to rozešel s tou mladou babou, tak prostě jsem slabší na srdce. Ty to víš? Já nemůžu mluvit, když tady Jitka, já se stydím před ní. To je jediná holka, před kterou se stydím, chápeš to, jinak jako dokážu mluvit, ne? Co mám říkat za tím vůbec? No, neslíkal jsem si říkal. Jandro, já dneska nemůžu mluvit vůbec, já jsem úplně špatný mluvčí. Řekni mi zítra, ty vlastně budu mluvit úplně o všem, co chceš, prostě. Volný energie, prostě cokoliv. No a tady dneska nechtějí. Nic asi úplně mimo. A škytám prostě, škytám. A víš, co je jediná pravda, to se natoč, hele. Víš, co bych chtěl? I když ta Jitka je prostě úplně jakoby chladná, ne? Já bych jí chtěl moje dát pusu. Počkej, ať víme, o koho jde. Bych chtěl dát prostě pusu, jako... Dobrý. Chtěl bych jí dát prostě líbanec, pořádný líbanec. I kdyby mi dala facku, ne? Pak bych prostě odešel, že jo? V každém případě, že bych byl červený jak za učím. Chtěl bych jí líbat, tu holku. Chtěl bych jí líbat, no. Ale... Ta Jitka... Ta škytavka mě úplně děsí. Ta Jitka je úplně v pohodě byla. Prostě ženská, že prostě buď v pohodě všechno, ona je úplně normální a takový holky dneska vůbec nejsou, ty nerostou, aby byla za barem zrovna, jo, to je píčovina. Tak to je prostě buď dár, nebo to je prostě štěstěna nějaká, co mě potkala. A kdybych jí chtěl líbat a dala mi facku, tak já bych za to byl strašně rád, jako, víš jak? Ty to víš, ty mě točíš, jo, ty seš blbec. Dneska prostě nemám mluvčí. Natoč si Jitku, podívej, ať každý vidí, že je prostě krásná. A ať každý vidí, že já jsem horký. Mě zajímáš ty. A ona si drží ty prsa prostě takhle pod sebou. A o tom mi vůbec nejde. Já vím moc dobře, že mi záleží na charakteru člověka. A proč mě točíš, Jandro? Nikam to nebudeš dávat, ty vole. Víš, že tady ty věci se prostě nedějou. A když škytám, ty vole, škytám, to je hrozný. A víš proč škytám? Protože mě bolí srdce. Do prdele. Netoč mě, Jandro.